No hej, tam jsem potom utral, hač to ty změny, že jsou nám potom od oficiální strany namietovali, že bychom do dočasného vůminka šli. Najprve nochcich, ale ponstaj mi moje syna přesvědčivo, že bych to činil, a poncim a dženca jsem zbožovný, že jsem to činil. Dokiž od toho časa měl znajmenša možnost se s tymi věcami zabírat, ze kterými chceš. Však jsem na vyšší šuli a tež ve Dešanku so tež z našeho řeču zabíral, dokiž to bych to můj cíl docela. Ale drudy však ten čas tomu pobrachovaše, ale netko on měch a so silných tež na to. Rezultat potom byše, že je nastala ta prina, ta modra vučpnica, nic prina to nie je pravé, tu prinu jsem napísal v Dešanku hižo, ta druhá vučpnica a no tak je to potom dalej šlo. To byše vučpnica za doroščených a především tež za těch, ki su hiže nekajke předznača měli, šulery, ki su podle nás a přimli na šuli byli, abo či, ki su tu, abo tam trochu srbštiny naukli a chcechu dalej činit. Tedy je Janka Pečkec ke mně přišla, praje, že máme za šir varsty, abo vorsty, vučpnice za malých, za středních a tak dále, jenož za těch, kteří chtějí dalej činit, ničo. A tak jsem já se za to synul. Byše však to jara velké upomínání tedy za mě, dokež na tom polu do toho nejsem žival, docela ještě. Ale jsem si uprosil čas, že bych si mohl všechno obladat a přigotovat. Ten čas je trval skoro 2 leta, ale potom jsem se synul a no hej, echo byše dość dobre, můžu jara spokojem být. Dženca ještě se s těmi knihami dělá.